si zahrajeme dítě ve žluté. Doufám, že to dohrajeme až do konce a že to budete sledovat až do konce. Doufám, že mi dáte like a odběr a za 100 odběrů se prostě odhalím. Nedělám si srandu, vážně se odhalím. Sledujte mě na TikToku, jmenuji se tam stejně jako tady. A Instagram už jsem si udělala, takže mě můžete sledovat i na Instači. Ale budu se muset podívat potom, jaký tam mám jméno a dám vám to do popisku pod video. A jestli chcete, tak někdy můžu i streamovat hry a bude sranda. Jo, každopádně jsem trošku nemocná, takže možná budu někdy také popotahovat, anebo budu někdy i kašlat, anebo budu dělat tady to. Takže se omlouvám, ale fakt dlouho nevyšlo video, protože jsem byla na dovolený na 3 týdny. Jo, je to skoro celý měsíc, ale to je jedno. Každopádně fakt se omlouvám. A ještě potom jedu na tábor, ale to až srapnu, takže... Ale tady už je to démonický děcko. Sakra. Takže je to... Jako co se děje? Super. Reklama na Temu už po druhý. Come on, ono to nedá pryč. Už. Fakt se omlouvám, že mi tam skáčou ty reklamy. Dobrý. Jdeme s ním hrát basket? Nebo to hodí do myčky. Teda do myčky, do trouby. Víš co, tak jdi do trouby, blbečku. Pardon. Promiň. Tam mu jeho to bouchá do hlavy, jak ho mám dropnout. Koukejte. Ježišimarja. Tobě se to líbí, vole? Tobě se to líbí? Tousák do držky. Pardon, lidi. Bam! Ježiši, zase něco na TikToku. A chceš rajče na tu tvoji plešatou hlavu? To nelepí. Tak sír. Okurky. Uděláme si z tebe dětský toustík. Co na to říkáš? Ježiši, ta okurka vypadá hrozně divně. Tady mushroom, jako mushroom, nebo jak se to čte, kámo, očkej. Mushroom packet. Jo, jako umím anglicky, ale nechce se mi, takže. Nice. Cibuli na hlavu chceš? Tak jo. Tobě se to líbí? Plesk. No, rozbij si hlavu. Plešatej démona. Já mám takový nápad. Co když ho zavřu do záchodu, kámo? Stane se Ježiši. Tak to asi neudělám. Bro, můžeš stát. Teď vytáhnu tě, kámo, za nohy a dám tě tam za nohy, no. Maria. Kámo, no let's go, sedni si. Jo, aha. Tak ten se tam dobře sek, ale pápa, běž do kanálu. Sorry, nebudu hned. Nebudu hned. Rozmazlený kide. Uí.
Rozbij si hlavu. Plešákce. Plešatá hlava. Padej do trouby. Nebůl. Šup. Šine. Hodíme tě tam. Jo. Co bych tam taky schopný? Škoda. Chtěla, aby se upek. Ježiši, co tam, kámo, on odlít prostě reálně pod stůl. Tohle se ti nebude líbit. To bolí, viď? Pojď sem, smeteš ty hrnečky. Co ty talíře? Tady tě zavřu a už se neukážeš. Trošku noha ti jde možná vidět, no. Pěstí bych ti dala, škoda, že to tady nejde. Hele, hodíme ti vajíčka na tu plešku. To jsem ti trefila spíš do pusy, ale... Co bolíš? Ty, nubáku. Počkej, koš. Víš co? Dám tě do ledničky. Tak jo. Kde je? What the hell? My jsme právě bugli. Dobrý, já už jsem myslela, že jsem bugla tu hru. No dobré, ale teď už ho jdu fakt nakrmit. Nebůl! Si sedni, pane bože. Bože, on je hrozný. Bože. On se... Super. Kam on se pokadil? Já ho nebudu přebalovat. Každopádně, jako... Kde je to dítě? Kde je to dítě? Co dělá tady? Tady, brácho, co tady děláš? Tady nemáš bejt. Tady nemáš bejt a nečum na mě. Víte co, lidi, já mám taky nápad, já hodím ze schodu. Počkej, omlátím ti hlavu o zeď. Počkej. No dobrý. Já mám... Pak jsou takový lidi, kteří se reálně třeba ke svému dítěti takhle chovají. To vím, že tady je ta pračka, protože to bylo v traileru na tento, nebo traileru, nebo nevím, jak se to jmenuje teďka, ale... Kámo, dělej. Tak co ti je? Jemu se točí oči, i když tam není v té pračce. Ale víš co, Ježiši, to vypadá hrozně divně. Lidi, že to vypadá scary. Počkejte, já mu dám vyprat i plišáky. Tedy by se sem najednou z ničeho nic teleportoval, prostě ne, ty krósu. A nebo by teď tady nebyl. No, tady máš plišáka, aby se nebečel. Vem si ho! Čau. Lidi, já se divím, že se mu to líbí, protože já bych se třeba poblila. Kdo by mě tam taky někdo dal do pračky. Naštěstí moje rodiče nebyli tak psycho a nedávali mě do pračky, když mi byli rok nebo pár měsíců. Nebo kolik je tady domů Fakanovi. Padej do té postele. Hej, tak tady toho plišáka bych doma neměla, protože bych se podělala z prachu. Ale globus. Co si se dáš? Hej, to je hrozně scary, jak čumí. Tady si vem toho plišáka nebůl. Kam musím číst reálně jako knížku. No dobré, přečtu ti to. Bylo jedno mimino, který smrdilo
smrdila mu hlava a nohy. Jednoho našla kočka a říká, brácho, ty tak smrdíš, pod vykoupu tě. Pod za mnou. Děcko povídá, já se nebudu koupat. Jestli mě budeš vykoupat, tak tě zabiju. Dělej, skoč tam, říká kočka. Kočka strčila dítě do fontány a to dítě vzal klacek a začalo mlátit kytky. Kočka jí pokousala. Super. Kámo, tak po té pohádce bych neusla, ale dobré. No, tady kočka. Kámo, reálně třetí reklama na... Co to je prostě? Ježišmarja. Jsou tady někde jako třeba mašinky. Kostku na hlavu ti hodím. Dobré. Watch TV on the sofa. No dobré, jdeme koukat na televizi. Na co jdeme koukat? Na souporu dospělých? To je to co? Toastý 4000. Jdem spát. Nejdeme. Kate brečí zase a to už jsem to ale viděla, takže to děcko tam nebude. Já jsem viděla to Portyho video, ale viděla jsem jenom půlku, proto jsem se divila u těch plných, že tam není. Tady odsaď už jsem to viděla. Nice. Každopádně, jestli chcete, tak mi napište do komentářů, do kolikátý třídy jdete po prázdninách. Já jdu do 5. A bude mi 11 v listopadu. Víc vám neprozradím. Protože jestli tady na to koukají nějaký můj kámoši, tak ví, který den jsem se narodila. A tady to říkat fakt nebudu. Když počkej, Porty to taky řekl, že se narodil 4. února jako můj táta a strejda. No, to je jedno, já to chci prostě udržet tajný. What the fuck, kámo? Kámo, proč jsem si šla do nějaký dveře? Jiný. Dobré, jdeme spát. Už ale spí, kámo. Ta hudba je divná. Vy to možná neslyšíte, ale já to mám, vy to možná neslyšíte, protože já to mám potichu a vy slyšíte jenom mě. A kámo zase reklamy. Kámo, fakt se omlouvám lidi za ty reklamy, jo. Doufám, že na mě budete hodný a nebude vám to tak vadit. Kde je děcko? Koukejte na něj. Blood prostě čumí. Na telku prostě. Jen tak hodím tě na televizi. Kamo, já tě chci ale týrat, ne aby si se na mě smál, bráško. Víš co, jo? Hele. Koukej, já ti ukážu jeden trik, jo. Sedni si tady na záchod, já tě do toho zavřu. A už tě nepustím pryč. Dám ti napít jenom. Ne, nedám, protože to tu není. Tady je. WTF, proč lítá? Ježiš, on je tady. No, fakt vtipný, blbečku. Kež by si z toho spadnul, rozbil si hlavu a nepřežil to. Idiot.
Kámo, budu tě týrat. No tak čau. Kámo, kteří si plena umí otevřít sama dveře, vždyť nemá ruce, co to je? Brácho, já vím, že poběžíš tudy. Wow. Blbá plína. Ta písnička. Vy to neslyšíte, jo, protože já mám připojený sluchátka na tu hru. Kamo, co? Vem si tu plínu. Se nepodělej, že má oči. Co jsi se pokakal? Znova po druhý. Nechápu. Zavíráme. Jak tady leží. Slušneme tě. No to... Ty oči, kámo. Ty oči. Ty oči, lidi, viděli jste to? Ty bláho. Rabbit. O králíkovi. Dobré. Byla jedna holčička, která zabila kočku a čuměla po tom králíkovi, že ho možná zabije. Co děláš? Chceš dostat lepáka? Mé lepáka, takhle, plesk bych ti dala. Dobré, no, tady tu kočku, ne kočku, vole, králíka, na vole, vem si to a nebůl furt, idiot. Blbečku, no, tak kvůli tobě, vidíš, co děláš? No, dobré. Králík utíkal a jít za ním, protože smrděl, proto utíkal králík, smrděla mu noha. Králík hopkal a on šel za králíkem, no a prostě šel do prčic, vole, už to číst nebude, je to trapný. Jupi, on šel spát, ten blbec. Kam on bude zase bulet teďka, ne? What the fuck? Já nechci dětství. Já nechci pohádku, kámo. Už nekoukám na pohádku. No, co to je? Toaster. Nice. Láska, no. Ani jsem nezaplatil, no. Ani nezaplatil, tak to ne. To, what the hell? To je hnusný to oko. Do vašeho oblíbeného gourmet ketchupu jsme přidali o 10% více rajčat pro ještě lepší chuť. Tady to jste museli lidi slyšet už. Omlouvám se, že tam furt skáčou reklamy. Už je to třeba 6. reklama za dnešní video, za 19 minut. Celých 19 minut, co to točím. Tak reálně prostě tam jsou reklamy. WTF, kámo. To je totálně divný. Co ti je, kámo? Jsi v pohodě. No. Jsem si říkala, vole, co mu bylo. Dobře, my si jdeme udělat toustíček.
Dáme si toustíček i s vajíčkem, ne? Ono to možná ani nevydrží, to vajíčko. No. Úplně vedle, kamo, úplně levá jsem. Dobré. Pardon. Ne, talíř. Rozbít ten talíř. Já chci to rajče. Hoď tam to rajče. Sýreček. Masivní, jak loutej, perfekt. No nic, kámo, to už je starý, tak rok. Ne, počkej, rok vlastně ne. Já nevím, hoši. Jakože divný, že to jako takhle po pár týdnech šlo hned dolů. Nebo to byl měsíc, já nevím, já jsem ani nakoukala. Ještě tam dáme nic. Máme to vařit, cooking. Au. Feed me. Jak jako feed me? Nakrm mě. Kámo, tak ta lednička je scary hrozně. Proč mě ten kid zavřel do lednice? Já nevím. Kámo, já nevím, kudy jít, hej. Potřebuji pro tu lahvičku, ale v to kůže tady. Kámo, kudy ale reálně? Já vůbec nevím. Kámo, já jsem úplně ztracená tady. Tady je mlíko. Nice. Kámo, kudy teďka ven? Tudy, ne? Tudy? Asi jo. Nebo ne, já nevím, my jsme zase u toho kuřete. Kámo, to je totální bludiště prostě. Tady. Ty krásu, tak ty jsi dobře naštvaný, hej, satana, uklidni se. Dobrý, jo, kámo. Ale kámo, dobré. Teď podle mě zase zdrhne ta plína nebo něco. Ty krávo. Fuj, já jsem se úplně lekla. Co se děje, hošku? Dělej, brácho. Rychle, pro co mám jít? Pro ten MR... Kamo. To děcko je hrozný. Kde jsi ty satane malej? Asi dobrý. Ne, budu se začínat probouzet. Ahoj děcko, jo, přečtu ti pohádku. Tak to je hrozně pelípete o to. Viděli jste to. Ahoj, prosím, jo. Já si oběhám mobil za chvíli. Vydržte lidi, bude, hned to bude. Nebojte se hned, pardon, že nemám nabité jako telefon na to. Fakt se omlouvám teď lidi. A jdu mu přečíst pohádečku. No dobré. Já to nebudu číst. Já to prostě jen tak přeskipnu, protože vím, že se něco pokazí. No, jasný. Kámo, WTF, jak má dlouhý trůn, kámo. Tak asi pápáme. Super.
tohle bylo, tak lidi, tak tohle bylo pro dnešní video všechno. Dejte like, odběr a zvoneček. Napište mi do komentářů teda, do jaký třídy půjdete. A já se s váma loučím. Zdarec, barec.